Zdravím, můj umělecký nick je Svet a nedávno se mi povedlo dohrát hru Death Stranding. Již dávno jsem udělal video, kde vysvětlují konec Outlast 2 a tohle video je stále nejsledovanějším na mém kanále. Napadlo mě tedy, že bych něco podobného mohl udělat i s Death Strandingem. Hra už bohužel není žádná novinka, protože vyšla v listopadu roku 2019. Ale myslím si, že se zde najde nemalé množství hráčů, co si Death Stranding zahráli až o pár měsíců později na PC. A hledají vysvětlení toho, co se tam událo. Neviděl jsem nikoho, kdo by dělal české video na tohle téma, takže musím být zase průkopníkem. Samotný příběh Death Strandingu není zas tak složitý, proto mě napadl lehce kreativnější koncept. Video rozdělím do tří části. První vysvětlím nějaké důležité pojmy a popíšu události předcházející samotnému aktu. V druhé části probereme jednotlivé charaktery, které se významně podílely na vývoji příběhu. A v poslední části rozebereme velmi stručně, jak to vlastně dopadlo. Pro své mistrovské dílo Kojima našel předlohu pravděpodobně v románu Příliv smrti od britského spisovatele Artura Conan Doyla, který zde trošku atypickou formou popisuje ono vyhynutí živočišné říše dinosaurů. Podle historie se tomu úkazu však říká vymírání na konci křídy. Nebudu vám tady dělat výklad o tom, co to vlastně ta křída je a všechny ty věci spojené s tím, od toho tady nejsme. Obecně se jednalo o poměrně krátký proces, při kterém zahynulo velké množství rostlin a živočichů. Kojima ve hře však pracuje s faktem, že vše, co se ve hře děje, už je po pěti takových vymírání. A má přijít ono šesté vymírání, které bude finální rovinkou pro veškerý život na planetě Zemi. Vždy, když někdo umře, tak se dostane na pláž. Pláž představuje jakýsi svět mezi posmrtným životem a světem živých. Death Stranding, neboli příliv smrti, má za následek to, že ten, kdo na pláži zemře, se vrací do normálního světa jako Beached Thing. BT. Ve volném překladu někdo, koho konzumovala pláž? Jediná šance, jak tomuto procesu zabránit, je spálit tělo oběti, ještě předtím, než se z něj stane BT. Tohle je však možné provést jen ve specializovaných krematoriích, protože tělo je po zapálení velmi toxické. Samotné, budeme jim říkat plážové bytosti, mohou konzumovat lidskou bytost. Při tomhle procesu dojde k odhmotnění, že funguje tak, že antihmota uvnitř těla BT interaguje s hmotou normálního člověka. Tato kombinace má za následek prudkou explozi a zanechává za sebou obrovský kráter, který je schopný zničit celé město. Podle zpráv došlo k první takové události, když se doktor pokoušel porodit dítě mozkomrtvé matce. V medicíně tento jev znamená, že těhotná žena ztrácí pojem o tom, že je matkou a tím ztrácí i zodpovědnost spojenou s tím, aby udržovala plod při životě. Tedy porod probíhal v naprostém pořádku, až do té doby, než doktor sáhl na pupeční šňůru. Doktor cítil přítomnost jiné bytosti. K odmotnění došlo o pár okamžiků později. V té době však nikdo nevěděl, co se děje. Podobné události se opakovaly. Vše bylo připisováno jadernému terorismu nebo dopadů meteorů. Nicméně pozdější analýza poukázala na to, že výbuchy nekorespondovaly s charakteristikou žádného konvenčního výbuchu. V kráterech se však našla jakási neidentifikovatelná hmota. Hyralium. Hyralium byla hmota z břehu. Postupem času se na Zemi dostávalo větší a větší množství této futile hmoty a to mělo za následek rapidní změny v celém ekosystému, počínaje s vytráváním půdy až po permanentní nepříznivé počasí, které je ve hře známo pod názvem Timefall. Neboli déšť, který způsobí, že vše, čeho se dotkne, okamžitě zestárne. Díky Timefall a odhmotnění byla zničena většina měst a to vedlo k rozpadu USA. Americká vláda se však nevzdala. Snažili se hledat řešení. Začali experimentovat s dětmi, které byly v podobném stavu jako dítě mozkomrtvé matky. Experimenty bohužel vyústily v masivní odhmotnění, díky kterému došlo k úplnému vyhlazení ostrova Manhattan. Kterým je spojena v té době těhotná Lisa a Cliff a samozřejmě i máma aka Mellingen. Aby toho nebylo málo, tak zde přichází o život i tehdejší úřadující prezident. Na jeho místo nastupuje Bridget. Experimenty byly oficiálně zrušeny, nicméně tajně probíhaly dál. Měl za důsledek zničení několika dalších měst, včetně Central North City.
Při těchto tajných pokusech se Bridget dostává k Samovi a začíná hra. Extinction Entity, entita zániku, jak chcete. Každopádně se jedná o živou bytost, jejímž účelem je přinést hromadné vyhnutí a je jakýmsi mostem, skrz který dochází k Death Strandingu. Jak už jsem říkal, hra pracuje s faktem, že již bylo 5 Death Strandingů. Tím pádem žilo a umřelo již 5 takových entit. Z archeologických nálezů Chirália se zjistilo, že předchozím EE mohl být mamut, neandertálec nebo třeba dinosaur. Nicméně žádná mrtvola EE neutrpěla rozpad a měla pupeční šňůru, podobnou té, co mají BT, když samotná entita nebyla savec. Například tou entitou byl i Amurit, který byl ve hře, a Amurit je měkýš. No a šestou entitu ve hře stvárňuje Amélie. Emily. Dooms je jakási schopnost, která umožňuje jednotlivci lepší spojení s druhou stranou. Dooms byly rozšířeny po celém lidstvu Amélie. Amélie všem lidem z Dooms ukazovala svoje sny. Sny spojené s jejím předurčením jako entita zániku. Nevěděla totiž čemu věřit. Nyní se přesuneme do druhé části, kde se zaměřím na hlavní postavy, které výrazně ovlivnily celý děj. Budu se specializovat na věci, které přímo nezazněly v hlavní příběhové lince hry, ale naopak zůstaly pro většinu mainline rusherů skryty. Prvotní člověk, co za vším stojí, je Cliff Unger, kterého stvárnil dánský herecký klenot Mads Mikkelsen. Unger byl kapitán speciálních sil armády Spojených států. Bojoval v Iráku, Afghánistánu a dalších zemích. Proslavil se tím, že vždy všechny přivedl zpět. Kvůli blížícímu si děti však opustil armádu. Po návratu však společně s jeho ženou Lizou Bridgesovou zažil tragickou událost v Manhattanu. Cliff vše přežil, ale Liza utrpěla poruchu mozku. Cliff byl zoufalý a nevěděl, co dělat. Nevědomky dal ženu s nenarozeným dítětem do Bridges na experimentální pokusy, aniž by si uvědomil následky. Liza dostala podporu života, aby se z ní nestalo BT, a dítě bylo umístěno do pouzdra plného plodové vody, které až do odvolání zastavilo jeho vývoj. Cliff ho pojmenoval BB. Co je důležité podotknout, je to, že jeho dítě je vůbec první, co přežilo vyndání z nádoby. Později Cliffa vidíme jako BT, nicméně si zachoval lidskou podobu a inteligenci. V poslední časové smyčce ve Vietnamu si Cliff uvědomí, že je Sam jeho syn. Za zmínku stojí, že jizva, kterou má Sam, je totožná s tou, kterou má Cliff. Jizva pochází od střelného poranění. Pátral jsem po tom, co znamená přezdívka Anomaliza, kterou Cliff oslovoval svou ženu, bohužel neúspěšně. Bridget je první ženou na pozici prezidenta Spojených států Amerických, později Spojených měst. Ve svých 12 letech byla obětí rakoviny dělohy. Díky tomu uvízla polovina její duše na pláži. Tou duši pojmenovala Samantha America Swan, kráceně Emily. Díky břehu Emily nestárla. Zabila Cliffa a nechtěně zabila i BB. Později se jí K setkává s BB na pláži a pomocí svých schopností ho znovu oživí a tím rozpoutá Death Stranding. Bridget ho chtějí vyřadit, ale ona ho vychová jako svého vlastního syna a pojmenuje ho Sam. Když je 20, tak se jí rakovina tak zhorší, že je z ní permanentní ležák. Její plážová verze Emily představuje hlavní pláž mezi plážemi a díky ní se do světa živých dostalo nespočetné množství BT. Emily věděla, že je vyhubení nevyhnutelné, tak si najala svého otroka Hickse, který s tím pomohl. První člověk se zjistí, že je Bridget, potažmo Emily, extinkční entita, je Hartman, protože najde v jejím těle chiráliu. Původ slova strán pochází z Německa a vyjadřuje pláž. Vlastně herečka to ve hře stvárnila Emily, představuje i tu samou, co stvárnila Bridget. Ten se narodil 9. listopadu Cliffovi a Lize Bridgesové. Nedávají moc smysl, proč Sam podědil příjmení po matce a ne po otci, a tak Kojimba je asi jinde. Když byl Sam malý, tak kvůli svým Doom schopnostem trpěl nočními můry. Ocital se na břehu, kde mu vždy pomohla Amélie. Tam udělala pro Emily ve světě živých kupit, který Emily daroval ve světě mrtvých jako jejich pouto. Ten byl prvním člověkem, který měl Dooms, konkrétně úroveň 2, což mu umožňovalo cítit BT. Uměl pomocí dotyku poznat, v jakém stavu je mrtvola. BT zvidět však nedokázal. Později se sem připojil k Bages, díky svým schopnostem se stal váženým členem a jedním ze zakladatelů. Ten trpěl apenosmofobii, nesnesl dotyk. Tím problémem mu pomáhala jeho psychoterapeutka Lucy. Zamiloval se do ní a počali dítě. Lucy mu v 9. zprávě potvrdila, že čekají holčičku. Chtěli ji pojmenovat Lizzy, nicméně jak jsem říkal, Dooms mají i negativní vlastnosti. Díky Samovi Lucy zažívala noční můry, kvůli kterým se předávkovala prášky a spáchala tak sebevraždu. Vzala sebou i nenarozenou dceru. Díky tomu došlo k dalšímu odhmotnění, celé město, kde Sam a Lucy žili, bylo zničeno. Přežil jenom Sam díky své schopnosti repatriace.
Všichni ho z celé situace vinili, proto opustil Bridges a stal se doručovatelem na volné noze. Připojil se k organizaci Porter. Později se stal legendou mezi doručovateli. Samotnou řekněme firmu Porter, tak v té hře představují ty panduláci, co nám nabízejí nějaké věci. Po nějaké době má objednávku narkózy přímo pro Bridget a opět se vrací k Bridges. Jak se vychoval už od mala jeho strýc, protože oba rodiče umřeli. Celou dobu žil v úkrytu. Jednou, když se chtěl Hicks podívat ven, ho jeho strýc zbil. Hicks svého strýce nakonec v sebeobraně bodl nožem a zabil. Hicks na vlastní oči viděl, co se děje s tělem jeho strýce poté, co umřel. Nevědomky takhle získal svoje schopnosti. Začal pracovat jako doručovatel. Jednou měl doručit léky jednomu preprovi, žijícímu v horách. Bohužel to nestihl a prepr zemřel. Tělo by nestihl dovést do spalovny, tak jej vzal na území BT, kde začal vnímat, co se děje. Začal cítit pláž a líbilo se mu to. Později se stal váženým členem společnosti, protože pomáhal lidem plnit jejich objednávky. Jednou však objednávku nestihl doručit včas a začal pochybovat o svých schopnostech. V té době také začal číst knížky, konkrétně knihy o starověkém Egyptě. Učil si jejich znalosti a začal nosit zlatou masku smrti. Spojil se s Fragile Express, unešen vedoucí organizace Fragile. Společně plánovali procesy napříč celou Amerikou. Později potkává Emily. Zveden mocnými silami extinkční entity věřil, že ona jediná je schopna zjednotit Ameriku. Emily mu dala její panenku, díky které se mohl dostat na pláž. A také mu řekla o nevyhnutelném konci života. Na konci své první expedice Hicks vytvoří dehetový pás, kterým vlastně izoloval Edge Not City, když Amelie poskytlo záminku, aby se navrátila zpátky do sídla Bridges. Hicks zjednotil a stal se vůdcem Homo Demens. Jo, ten název zní docela dementně. Z níž byla většina nakažená chiráliem a snažili se o zničení UAC. Obchodoval se zbraněmi napříč celým kontinentem. Dostala se mu do rukou i atomovka. V té době využil Fragile, aby doručil atomovku do Middle North City, které bylo zcela vyhlazeno. Fragile však přežila. Tajný postup chtěl aplikovat ještě dvakrát, vše jsme viděli v kascénách. Oba pokusy byly neúspěšné, nejprve odnesla bombu Fragile a pak Sam. Hicks se dozvěděl kompletní pravdu o Emily. Vzali její kupit, který dostala od Sama, asi pravděpodobně, aby se k ní nedostal, no a nakonec dostane Hicks stejně totální bídu. Nicméně my jako hráči se dozvídáme, že celou teroristickou organizaci, která měla za úkol likvidaci života na Zemi, vedla Emily. Hicks má dům z úrovně 7, dokáže manipulovat s chiráliem, dehetem, ovládat BTs, měnit počasí, umí se teleportovat, ovládat telekinézy a dokonce umí i předvídat. Tohle schopnost potvrzuje to, že napsal vlastně o své porážce a ztrátě moci ve svém deníku a e-mail poslal Samovi ještě dřív, než k tomu došlo. Díky vysoké úrovni Doom jsou Hicksovi noční mury daleko horší než u Sema nebo ostatních Doom z nižší úrovně. Tohle pravděpodobně zapříčinilo jeho totální zmagoření. Otec Fragile byl zakladatelem Fragile Express a když umřel, vše po něm převzala. Následně začala pracovat s Hicksem, no a pak už to známe. Fragile je alespoň pro mě velmi zajímavá postava, bohužel o ní není moc lore. Nicméně Fragile má Doom vyšší než Sem. Dokáže vidět BTs, umí se teleportovat tím, že vlastně běží po pláži a otevře si cestu do světa živých. Většina důležitých věcí už zazněla, proto teď stručně zhrnu konec samotné hry. Amelie Semovi nalhala, že prý plní speciální prezidentský úkol, díky kterému mohou zjistit více informací o Death Strandingu, případně přijít na to, jak ho zastavit. Reálně tahle aktivita akorát urychlila plán entity zániku. Tam propojil celou Ameriku pomocí chirální sítě. Tím připojil i všechny pláže lidí k hlavní pláži Emily. Emilyn prvotní plán byl to, že její šestý Death Stranding bude poslední, že při něm zahyne kompletně všechen život, aby se proces Death Strandingu už nikdy neopakoval. Die Hardman byl prvním člověkem, co se domníval, že Emily není skutečná osoba. Vydal se na její pláž, vzal si revolver, kterým byla zabita Lizzie a poté i Cliff Unger a malý Sam, v té době ještě BB. Revolver naplnil Samovou krví, díky Samově krvi revolver propojil pláže dohromady. Ve finálové sekvenci nám Emily dala onen revolver s větou. Zde ti zbraň nepomůže, ale stejně se hraje svou roli. Plus nám dala možnost buď se s ní dívat na konec světa, nebo ji zabít a ostřihnout tak její pláž. Což by zapříčinilo konec Death Strandingu.
Nicméně by to lidstvu dalo jen pár dní navíc. Jediná možnost, co zde můžete udělat, je měli obejmout. To je připomene vzájemné propojení se Semem a veškerou jeho snahu o přežití. Jupí, svět zachráněn, nicméně Sem uvízne sám na pláži. Se střelí revolverem do hlavy, protože je zoufalý a neví jak pryč. V tu chvíli ho pomocí revolveru najde Deadman a zbytek Alpha týmu. A Sem se tak dostane zpět do světa živých. Možná vás ještě zajímá, jak je to s BB. Propojení Cliffa s BB bylo příliš silné, proto se Cliff vrací jako BT a snaží se získat svoje BB zpět. Chce vzít Semovo BB, domnění, že je to Sem. Ve Vietnamu však zjistí, že Sem je jeho syn. Podobné spojení zažívá Sem se svým BB. Tohle mu vyvolá vzpomínky na Cliffa. Ke konci Sem vytáhne BB z nádoby a přivede jej k životu. Má tak svou dceru, kterou plánoval s Lucy. Pojmenuje ji Lizzy. Kojima je jednoznačně nejlepší autor, co se mindfuckových příběhů týče a nechává nás ve stavu zoufalosti při finálních titulkách, kdy nic nechápeme. V případě Death Strandingu si ale myslím, že příběh dával smysl a dal se pochopit. Tohle je ode mě vše, doufám, že jsem vám pomohl s pochopením příběhu téhle šílené hry a že se vám video líbilo. V takovém případě uvítám nějaký pozitivní feedback v podobě lajku, odběru a případného sdílení nějakým vašim známým, kterým by tenhle obsah mohl pomoci. Pokud ve vašem volném čase navštěvujete Twitch, tak budu zcela nejvíce potěšen, když navštívíte můj kanál twitch.tv/svet.cz. Kde teď v důsledku plošné pandemie COVID-19 velmi pravidelně streamujeme a dáte tam follow a zastavíte se. Moje jméno je Svet a tohle bylo vysvětlení konce Death Strandingu. Já vám děkuji za sledování a u dalšího videa. Naviděnou.